Takže čau lidi, jak se máte? Se máme divně. Takže tohle je naše první video. Takže, nevíme, co máme dělat vůbec, prostě. Ale v tom Minecraftu víme, že máme natáčet, ale nevíme, co máme dělat v Minecraftu. Že jo? Divný. Do nich. Prostě blbnem v Minecraftu. Zkusíme udělat jednu blbost. Zkusíme vyletět co nejvíc. A spadnout. Já nevím, do vody radši ne. Já nevím, jestli to půjde do vody. To je tak. Ale nic se nám nestane. Víte, co je divný? Když skočíme z takovéhle vejšky, tak se nám nic nestane. Přestože když kopeme do země úplně nejvíc, tak hebneme potom. Teď padáme. A vidíte, ani žádný zvuk. A teď koukejte, jo. Doufám, že tam nebude láva, ale to uvidíme. Protože to hebneme a šet propadne do černoty. Jak tomu já říkám, nekonečně. A láva, to jsem nechtěl. To je jedno. Tak koukneme se aspoň nahoru. Koukejte pořád na to světlo, už tam není, vidíte? Padáme do černoty a zabiju se, to je divný, co? Takže to nic není. Hrozně divný, chápete? Je, postel, zničíme ji. Nemám domov. Nemám. Co to, jak tam vylezla? Co to je za hack? Umí lítat, ne, Matrix? Čumí na nás. Aj zabiju. Někdo na nás čumí, to. Co máš, ty budeš, jo? Ty budeš, jo? To je vělaci, jo? Jsme rychlí. Už ne. Tak jo, teď nevím, co máme dělat, takže... Jdi do vody a utop se. To nejde, bohužel. Jo, já mám nápad. Víš, co děláme? Co? Viděl jsem od takového týpka na videu, že udělal něco s vodou a ten tečka má, nevím, co to bylo. Takže to zkusíme, je to docela blbina? To nevíme. A nevím. On to kopal až do země někam, potom se někam dokopal. Jo, viděl jsem to na vlastní oči. Fakt. Jako fakt off, jo. Zase jsi to pokazil. OK, ne hokej, fotbal. Ne! Jo. Ne! Tak jo, tak to vyzkoušíme. Tam dej vodu. No dejť, ne, co dělám asi. Zatím jak vidím úplný prd. Tak tam nejdřív zkusím dát ten tečka, to neviděl celý to video. Ale vím, že tam dal vodu. A ten tečka. Takže tam nejdřív dáme ten tečka jako. A potom, když tak vyzkoušíme tam vodu dát. Vodu a jaký může držet tu vodu? To taky tyho divný úplně. Takže vodu a ten tečka. Jo, tak tam zkusíme dát ten tečka. Zkusíme jenom jednu řadu, že nevím, co se stane, jestli to bude fungovat. Tak by to bylo docela dobrý. Prej se nemá zničit. Tohle okolí se prý nemá zničit, tak jako já nevím. Já si myslím, že se zničíte. Voda. Ji tam dáme co nejvíc. Jo, ale teď nevím. Zkusíme takhle? A zapálit to?
Já nevím, jak to dá. Takže si to jako zkusíme prostě. Ani neví, co dělá. Říkám, že děláme úplně. No, zase jde to hořet. Tak jo, teď se uvidí pravda. Jo, nic se nestalo. Nic se Ale ty teďka pod tím nemohli. No dejte nějaký postižení úplně, ale... Takže si máme kyblík, jako seberem to všechno. Kyblíček. To si děláš srandu, ne? Ne! Dá mi to udělat jinam. Takže... Jinam. Udělej to v menším. Menším? Proč? Aby tolik nečekali. Raz, otočit. Raz. Tak tam zkusíme dát nejdřív vodu. Jo, vodu, zkus dát teď. Wow! Teď na to ty TNTčka. Jo, ale to ucpu, chápeš? Úplně všechno to ucpu. Já už vím jak, ale takhle víš. Musím vědět, takhle to tam dát prostě pod to. Stejně se to zničí, já to vím prostě. Já to vím! Nevím, co dělám. Tada. Vybouchne to! To říkám. Prej, že se to nemá zničit. No ale nezničilo by se to, kdyby tady to nevyskočilo to TNTčko. To jo, no. Takže to je dobře, ale udělal jsem to se cool úplně. Teď to udělal. No, Já chci spát, mami. tvoje máma tady není. Znič to TNTčko, ať si to zase nezničí. No ty pod tím, ty TNTčka zničí. Ne, já nechci. No tak teď se ti to nepodaří, ale. Takhle? Ne, tyhle ty TNTčka, no. A teď na to jde. Takhle? Jo. Dobře. Já jsem cool. No to seš teď, no. Mami, já chci spát. Oheň! Světlo! Oheň, červená zelené záře. Ej, to je hustý. Máme noc. Hej, ono se to fakt nezničilo, to je fakt hustý. A chci spát. Jo, tak potvrdili se nám. Počkej, ještě třeba to bude pod tou vodou zničený. Takže uvidíme, jo. Měl by to být furt čtverec. Já nevím, jako. Ale teď si dám bed, postel. Protože tam ten na tom videu neukazoval, jestli je to furt ten samý tvar. Takže... Tyjo, ono to ani, ono se nezničilo nic, tyjo. Ani pod tím, já myslím, že to udělá díru, tyjo. No, tak... Takže je to postižený jako prostě a udělal si to postel. Tak to nejde. Takže já si budem kaučit, tak čau. No, teď